Jestli je něco po smrti, to nevím, ale určitě vím, že člověk za sebou zanechá stopu. A snad něco ze mě bude v těch vnoučatech a v těch dětech, nebo v nějakých těch mládencích, kteří chodí na ty skautské kurzy. A když, jestli to chcete říct teda tou metaforou, tak řekněme, ten, kdo sází álej, ten v ní nebude chodit. V životě mě hodně ovlivnili moji učitelé. Václav pro mě patřil k těm nejvýraznějším, nejen díky tomu, že byl nevyčerpatelnou studnicí vědomostí, ale především proto, že sám šel příkladem vlastním životem. A pokaždé si našel pro nás, své studenty, vlídné slovo. Nás, které tak nasměroval na životní cestě, je hodně. Děkuji, Václave. Milý Václave, chci ti poděkovat za všechny, kteří mohli slyšet nebo číst tvá slova a pochopit jejich význam. Hlavně však děkuji za sebe, protože tvé knihy mi otevřely branku do spousty cest lidské duše. Byly mi mostem mezi duchem skautingu a něčím, co jsem poznal teprve nedávno. Láskou. Milý pane Přicháčku, chtěla bych vám moc poděkovat za všechny rady i nezapomenutelné zážitky nejen v Mnichově Hradišti, ale i z přednášek a konzultací mé bakalářské práce. Všechny pozitivní vzpomínky zůstávají a stejně tak i vy zůstanete nejlepším a nejpozitivnějším učitelem a vzorem pro mne. Věřím, že se budeme ještě mnohokrát potkávat. Ahoj Václave, mnohokrát děkuji za to, co pro nás mladé lidi děláš. Děkuji ti za tvoje slova, která jsem někdy úplně hltal. Moc bych si přál, abych je také uvedl v život. Poznal jsem, jakou cenu má můj život, i když nejsem dokonalý a nikdy nebudu, a poznal jsem, že o to můžu a musím pořád usilovat. Díky. Milý Václave, děkuji ti za velký příklad, za rady, které zacházet s tím vzácným materiálem, kterým je pro nás čas na tomto světě. Děkuji ti, že jsi mě přiměl zamyslet se nad vlastním životem. Když jsme se s Václavem setkali, znamenalo to v první řadě najít židli, lavičku, patník, pařez, stoličku, zkrátka cokoliv, na co si stoupnu, abychom se mohli obejmout a mohli se dívat z očí do očí. Václav na tom trval, byl to náš rituál. Tak trochu táta, tak trochu děda, tak trochu kamarád, to všechno se mi ve vztahu k Václavovi zrcadlí. A ve vzpomínkách sedíme v jednom z milovaných rán na zápraží Orlovské myslivny. Dobře to děláš, řekl mi v jednom takovém ránu. Díky, Václave. Milý vše učitele Václave, omlouvám se za to oslovení, ale myslím, že je správné. A ty to pochopíš. Děkuji ti za to světýlko ve tmě, jehož je třeba k nalezení správného směru a cíle. Milý Václave, moc si vážím toho, že jsem konečně mohla poznat osobnost, kterou jsem dosud znala pouze jako jméno na štítku mnoha skvělých knih. Díky za tvé rady a to, že dokážeš naslouchat. Milý Václave, chtěla bych ti strašně moc poděkovat za všechnu energii, kterou jsi věnoval do přípravy a organizace tohoto kurzu. Věř tomu, že každé tvé slovo nám něco dalo a že jsi nás posunul o kousek dál na naší cestě životem. Je strašně fajn vidět, že i mezi těmi staršími se najde také někdo s pochopením pro nás mladé. A někdo, kdo má tolik síly a trpělivosti, že je ochoten a schopen nás vzdělávat. Milý Václave, rád bych ti řekl, jak moc si vážím tvé práce. Cením si toho, že máš stále plno sil a elánu, také si cením tvé otevřenosti při té debatě o vztazích. Nevím, jestli bych sám něco takového dokázal. Milý Václave, děkuji ti za nádherný týden. Velmi si vážím takových lidí, jako jsi ty, Joviš a další. Vážím si vás pro vaši moudrost, vzdělanost a ochotu předávat vaše zkušenosti dál. Obdivuji váš životní elán. Jste moc fajn lidi a jsem strašně ráda, že jsem tu s vámi byla. PS. Milá Věro, hrozně se mi líbí vztah, který máte s Václavem. Takové vzájemné doplnění, porozumění. Například, když se Václav rozlobí, tak ho pohladíš po koleni a uklidníš. Je to krásné. Takový můj cíl. Milí Václave a Věro, moc vám děkuji za práci, kterou děláte. Je to v dnešní bláznivé době vzproha vidět, že ne všude se myslí jen do příští výplaty nebo příštích voleb. Myslím, že to, co bylo vaším cílem, se vede a fond se stane kvasem a inspirací. Vy dokážete oslovovat už jen tím, jak žijete a jak myslíte. Milý Václave, chci ti jen sdělit, že uplynulých 10 dní pro mne bylo hlubokým zážitkem. Doufám, že nesklameme tebe ani sebe. Slovo scouting pro mne znovu dostalo konkrétní význam po prvním setkání s tebou a ostatními kružany. Kousek z tebe zbylo i ve mně a já ti slibuji, že to budu předávat dál. Nebýt psychologie zdraví, už bych na fakultě humanitních studií dávno nebyla. Právě pod vaším vedením jsem našla to,
co jsem během studia hledala. Obdivuji vaši vitalitu, nadšení, které dokážete poslat mezi nás, vaše studenty. Doufám, že to, co jsem se na fakultě naučila, budu schopna v životě uplatnit a předat dál alespoň částečně. Gigante, díky za vše. Když jste v lednu 2009 oznámil, že příští semestr přednášet nebudete, bylo mi líto, že jsem nevstřebal všechna vaše poselství. Trvalo mi, než jsem si uvědomil, že to, oč tu běží, je náš čin. Že svět nezměním zoufáním, ale že je třeba jít příkladem, mluvit o své ideji a hlavně ji předávat dál. A zkusit natchnout lidi. Snad se mi poštěstí stát se také člověkem, který by v ostatních zanechal pozitivní stopu. Protože kroky, které zanechávají stopu, je možné následovat. Neloučím se s vámi, děkuji. Neloučím se, protože jste se stal nedílnou součástí mého já. Milý Václave, je to poprvé, co tě takto oslovuji. Pamatuješ, když jsem tuto nabídku odmítla, protože jsi byl pro mě velikán ve svém srdci, zkušenostech, nadhledu a pochopení pro druhé. Stále mě provází jeden zážitek, který si v srdci ponesu celý život, díky tobě. Až teď si uvědomuji, jak moc se mi tímto momentem dal. Setkali jsme se v kabinetu při práci na tvém sborníku. Pomáhala jsem ti ho přepsat. Ty jsi mi najednou řekl, ať si stoupnu na židli. Koukala jsem na tebe vskutku vytřeštěně, ale poslechla jsem. Postavil ses naproti mě a byl jsi najednou menší a řekl jsi mi. Vidíš, jak jsi velká? Jsi větší než já, to si pamatuj. Mám tě ráda a děkuju. Když si představíš, že přijdeš do ráje a tam bude sedět svatý Petr s knihou a bude chtít, aby ses mu představil, co bys mu řekl? No, já jsem Václav Vrkáček, který ledaco zvoral, ledaco zprovedl nešikovně, ale snažil se to občas napravovat a snažil se pomáhat ve svém okolí a hlavně se snažil pomáhat těm, kteří nastupují po něm. Čili, milý svatý Petře, jestli tady máte někde poblíž tábor pro děti, tak kudy se tam dostanu? Já bych se o ně trochu staral.